Zada máš. Metr zada, metr zada už máš. Pomoč. Pomoč. Neuděláte, neuděláte. Autor. Takhle. Levá jeden, levá jeden.
hezky. Pod sebe! Obsaď si ho, pojď tu. Tam. Zadá. Veďo. Zadá. Petr. Dva. Hej. Veďo. Udo. Proti! Pojďme.
Sam. Ne, jo, vzadu je. Ne, zleva. Kurá, on skapuje. Otečce. Sorry. Hej, vejte, máme. Hej.
Do lajny mu pojďte jeden. Doleva pojď. Hrajem. Leva jeden. Zvedni hlavu. Vojta, Vojta, zbíha, zbíha. Ještě obsaďme. Pam!
díval, čekal na to. Pojď do kopci, hlídej si na běh. Bob má svého. Thank you.
Hej, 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 odběhl, ne? Tak to chce video, víš co, podívat. Video až to sledu. Dohrálo klip. Dobre, dobrá. Máme, máme. Někdo se nemusí pohnout někam.
Zadá, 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 zadá. Ty vole, to nešlo. Lajna, střed, střed! Pojď, pojď, pojď! Pičo! Tři! To je to, co je to, co je.
tu jeden. Dva dobrovolníky. Dobré, spolu.
20. Pozor, pojď! Pojď to! Ne! Hraj, otoč se, otoč, hej, lajna, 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 lajna! Potáhni. Pojď, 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 pojď.